Takže já vás zdravím lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Gothic 2 Nozavrana. V minulém díle jsme skončili zde, tady na náměstí. A já už jsem si v offscreenu, jsem si od kováře Harada jsem si koupil primitivní čepel z rudy, i když na ní nemáme sílu a asi sílu ani mít pořádně nebudeme. Nevím, jestli tady tuhleto zbraň budeme moc nosit. Ale my věc, kterou uděláme, to abychom mohli pokračovat dál, je to, že se teleportujeme za Xardasem, ano. Ke Xardasovi. A tady vidíme, víte, kdo to je? Víte, kdo to je? Ano. Je to elitní skřet, který si nás jaksi nevšim, ale máme tady Lestra. Tak. Nevypadá, že zrovna Mhm. Tak, kde je Xardas? He's gone. And I think he doesn't want anyone sniffing. Where did he go? He didn't say. I read it. And no idea. I think dopis od Xardase. Takže dostali jsme dopis od Xardase a tady to je. Domníval jsem se, že zdrojem všeho zla jsou draci hornické údolí. Mýlil jsem se. Jestli se všechno stane tak, jak čekám, měl bys teď vyhledat irohnatské síně, potřebné informace najdeš knize, kterou si donesl Pyrokarovi. Měl jsem vědět, proč po ní pátrači tolik pídili, musíš ji získat zpět. Otevřeš jí slovík Xarak Bendaro. Nikomu je neprozrať. Teď půjdu zařídit ještě nějak, Pouze ty můžeš zničit zdroj všeho zla, ještě se uvidíme, Xardas. Ano. Výborně, takže tohle to jsme zjistili. Hele, my se máme tady ještě nějakou surovou oce, já jsem si ještě mohl vykovat zbraně v offscreen. No to už je jedno, mohl jsem je prodat. Nevadí, teďka se teleportujeme do kláštera. Tak. I can hardly believe it. Are you obviously? If someone like you is with the power, if you did in the sleep, this is not only. I know. But it's oh well. What are you doing here in the monastery? Let me guess. Perhaps. I knew it. Really? If you have indeed who me? You of course. Nic, Miltene, s tebou už mluvit nemůžu, ty tady jenom tak stůj a dohlíží na to, aby tady nikdo cizí nevlez. My zajdeme za Pyrokarem. Tak. Který je tady? Všichni draci jsou taky. Tak, mluvili jsme s draky. No. Tak, co jsou ty irohnatské síně? There are four of them. In about 40 years ago, the brave knight back then. It would have been easy, but after the disappear. Do not mock me. We shall see. Ale já se přeci nesníju. Xardasova kniha. Zard, I have been expecting you would ask. It has been magically sealed. I took it to one of our lower that accursed. Can I see the book? Be my guest, bud. Tak, výborně. Požehnání. Tak, výborně, tak se necháme požehnat a vydáme se do nějakých těch jejich, nevím do čeho přesně řečeno. Ano, cesta vede přímo sem, přímo zde, tady takhle tak dolů směrem, myslím si, že jdu správně, alespoň teda bych měl díti. Tak, a teďka Kudma, asi Tudma, ne? Protože já nevím, tady se dá celkem snadno ztratit. Tady k nic, ale můžeme se podívat. Tady, jak můžete vidět, tady je posvátné kladivo. A ještě by tady mělo být něco, ale nevím co. Už asi nic. No, nevadí. Musíme jít sem. Ano. Tak, výborně. Protože nám to Pyrokar řekl. Tak si tady máme přijít pro nějakou Xardasovu knihu, která ani nevím kde je. Tady jsou čistě jenom nějaké pulpity. Ne.
Ano, ale tady je kniha Irdohradské síně, kterou jsme potřebovali. Tak, tady asi nic. A tady je takové tajné, tady jsou takové tajné dveře, nebo ne dveře, taková tajná knihovna, která nám tady umožní přístup, abychom se dostali dál. Nevím sice kam přesněji řečeno, můžeme se podívat do těch irohradských síní. Jestli to je něco... Zarek Bandardo. Je ukryt klíč. The book's open. There's a letter and a key hidden inside. Tak výborně, dalo nám to dalších 1000 zkušeností. Pojďte vy, pojďte. Ten kostlivcům to skoro nic neudělá. Mané, tady je až moc kostlivců. Ne, hej tyjo ne, já budu muset asi utíct, protože těch kostlivců je na mě až moc. A já nedokážu, já jsem dva jsem dokázal zabít, ale víc už ne. Oni jdou furt za mnou. Ale teďka už jaksi ne. Tak je to dobré. A ještě jsem v offscreenu si zašel za paladinama a řekl jsem si o runu. Ramane, už nemůžem víc. Ale můžem. Jenom si dáme trochu borůvek a hnedka se nám zvýší magická energie. Ne, slabé léčení, ano. Tak, úžasné. Výborně. Díky tomu prakticky ušetříme za lektvary. Tak. A my pokračujeme dále. No ne dále, my jdeme zase na to stejné místo. Uložit. Akorát, že těch kostlivců tady bude o dost víc. Potvor jednou zase. Zase stejně tím tady skoro přizabijete. Cípněte. No, úžasný, tyjo. Já jsem tady pobil snad skoro všechny kostlivce, co tady byly. Tak. Uzdravíme se. Tak, ten zbytek už si nějak dám do lektvaru a do jídla. Tak. Výborně, a my pokračujeme dále. Tak, tady už respektive ani žádný kostlivec není, jelikož jsme tady všechny vybílili, ale potom tady k další budou. Ano. Tady už máme jedno. Ty chcipni, pojď. Tak, už je po dalším kostlivci. Kostlivci jako ze začátku jsou sice těžší, ale když už jste potom takhle dobří, jako jsem já teď, tak... Jeda, mane. Tak už to potom není takový problém. Tak jako, ale už byste jakože mohli chcítnout, no. No, výborně, to je extra zranění. Tak, úžasný. Zkušeností z vás je sice dost. O tom není pochyb. Že by z vás bylo málo zkušeností. To asi ani ne. A heleme se. A už jsme se... Tak, jednoho kostlivce ještě zvládnu. Kdyby jich měl vejít, tak to bych asi pochyboval. Protože už toho zdraví taky moc nemám. Tak. Krása. Uzdravili jsme se, dáme si nějaký lektvar a ještě se uzdravíme. Je Ramane, zase dva kostlivci. Tak.
Jakože už byste jakože mohli přijít, no díky. Tak, super. Další kostlivci jsou mrtví, což je úžasné. Ne, koštěný mák, ne. Krucinál už. Ale no tak, nebudeme nadávat. Budeme se snažit být slušní. Nebo spíš já se budu snažit být slušní. Tak. Takže já jsem si toho ani nevšiml. A přesky ten kostlivý mák, když si pamatujete Gotika jedničku, tak... Nothing to plunder. Takovej mák tam byl taky. Jak jsme potom byli tam v tom... jak se tomu nadává. Tam potom na koncu té hry. Tak. Ve Spáčově chrámu tam byly taky tady tyhle ty potvory. Ano. Slyšíte moc dobře. A víte, kdo tady je? Ano, jsou tady démoni. Démoni, který budeme muset nějak zabít. Sice nevím jak, ale nějak jo. Výborně, tři kosty. Jako přitom, oni mají takový krámy, jakože zbraní. Dokážou mě úplně zlikvidovat. Tak. A přitom z nich mám teďka skoro 1000 zkušeností. No. Tak. Víc už asi mít nemůžu, že ne? Jasně, že ne. Tak. 100. No, rezavý obouruční meč, to ani nevím, kolik to ubírá, ale... Rozhodně to nemůže být tolik. Tak. A heleme se, démoni. Jedno, manet, jo, on je ubral polovinu zdraví. No, uložíme si to radši zde. Ale jak ho mám zabít, krucinál? Ten tak lehce nepůjde. Budeme muset přijít na to, jak ho máme zabít. A to určitě nebude tak lehké. Co pak tady máme? Měna v polního škůdce spánek, zkusíme na něho spánek, zkusíme ho uspat. Démoni asi nespijou. Tak na něho prostě jednoduše sešleme bouři. Tak, teďka rychle dozadu. No to mělo zabít, úžasný, teďka po mně jdou všichni. Já se vám asi ozvu, až nějak přijdu na to, jak ho mám oddělat. Ale zatím jsem na to moc nepřišel. Takže, jak můžete vidět, tak pána démonů jsem již zneškodnil. Bohužel jsem to nenatočil, protože to byla strašná makačka. Já jsem vždycky do něho chvíli mlátil, prostě musíte do něho furt mlátit, on jinak on vám dá dvě rány a je po vás, jo, jako během chvilky. Ale nakonec se mě ho tedy podařilo zabít, což je úžasné. Tak, a my kam se vydáme? My si přečteme tady tohleto. Naučeno tajné, nějaké cosi. Něco jsem se sice naučil. Pojď sem, ty potvoro, jedna blbá. Ale už mám zase málo zdraví. Tak. Takže se oléčíme se tak, že si dáme čekat takhle lektvar na slabé léčení. Dvakrát. A uložíme si to radši do testu. No, je to jistější.
To ty chcípneš, démone. Úžasný, ty dokonce má úroveň. Výborně. Tak. Naučené, tvorba čehosi. Mhm. Ale to se mi tady zobrazí vždycky, že jo? Jo. Tvorba tajné teleportační runy. Tak, zaprášená kniha, runa. Jau! Myslíš, že mě zabiješ? Ano, zabiješ mě. Bohužel. Bohužel já blbec jsem si nedobil zdraví. Proto si mě zabil. Jenom nevím, mám zase začínat odsud. No já mám pocit, že už jsme si to ukládali do testu, že jo? Ne? Se zkusím podívat, tyjo. Já fakt nevím. Se v tom teďka začínám trochu ztrácet. Ne, nebo ono je to celkem jedno, protože mě přijde, že to je jedno a to stejný. Že už jsem si to stejně potom ještě přepsal. Tak, úžasný. Teďka si to uložíme takhle. Tak. Výborně. Slabé léčení. Tak, úžasný. Tohle to máme. A teďka jdeme zabít, uložíme si to. Teďka jdeme zabít tady tohle toho posledního démona. Démon jeden. Tak, úžasné. Úžasné, velice úžasné. Tak. A tady už máme asi všechno, ne? Bych řekl, ještě si teda jednou přečteme tohleto. Jo. Tak. To už tedy máme naučený, ale nějaký lektvar, runa, zaprášená kniha, námořní mapa, to už je asi tak nějak všechno, ne? Jo, to jsou výnosové slzy. Tak. A co je tady ještě? Nějakou knihu, ne? Jsem zebral. Zaprášená kniha. Aha. A ještě runu. Ano, runu máme, ale ještě nemáme z ní nic. Žádný teleport. Do přístavu, do kláštera my chceme. Zase zpátky. Tak. A co teď? Teďka budeme si muset z té runy nějak... Čekat, on se tady někdo musí válet klíč od knihovny, ne? Tak. Mhm. Tyjo, já teďka vůbec nevím, tyjo, co mám dělat dál. Nějak jsem se v tom ztratil. Vesnice, ne, ne. Toto taky nepodařilo se mi otevřít. A klíč od sklepení nějakého, ale... Bohužel knihovna je zamčená a my nevíme, jak k ní získat přístup. Mhm. Co mě můžeš naučit? Co je to posvěcený míč? Tak. Tak, co je to zlo? Chci posvěcený. Mhm. Jde mu zehnat magický meč, jaká... Jo. Takže tohle to máme. Ale to asi nepůjde, ne? Posvětit ten magický meč. Ano, ale stojí to 5000 zlatých, hm?
tak to ještě jaksi nemáme. To ještě jaksi nemáme a stojí to jaksi moc peněz, ale já bych se potřeboval dostat do knihovny. Já se vám asi ozvu, až se tam budu moc dostat. Tak, výborně, už jsem získal konečně klíč. Válel se tady kousek a... Co mi potřebujem, tyjo? Vytvořit teleportační runu. Tajná místnost knihovně, nedostatek surovin. A tady je napsaný, co na to potřebujem. Protože já nevím, tyjo. Já tyjo vůbec nevím, ne? Tohle, Jirohradské síně. A tak se do knihovny nyní vejít pouze ochráním tím. Otevírá poslední dveře, ale to já nepotřebuji. Zaprášená kniha. Jo. Ale stejně tady není napsaný, co na to potřebuju přímo. Budu si to muset nějak někde najít nebo někde něco koupit. Já zkusím jít a pokupovat od tady tohohle toho, od Goraxe. Jo, tak potřebuji pár věcí. Ty tady máš svítku. Pokupovat nějaké přísady. Čili že trochu síry, trochu krystalu, nějakého křemene, pryskyřice. Zkusíme uhlí, akvarím. Ohnivý jazyk asi ne, černá perla, to asi taky ne. Bych řekl, že by to mohlo stačit, ne? Tyjo, doufám, že to bude stačit. Pokud to nebude stačit, tak se vám potom ozvu, až budu mít to, co budu mít. Protože se v tom teďka jaksi ztrácím. Bohužel. Tak. Otevřit. Tajná místnost. A furt nedostatek surovin, takže se uvidíme, až těch surovin bude dostatek. Takže jsem tu znovu zpět a už jsem přišel na to, čím to bylo. Já jsem si musel dokoupit, ano, koupit si svěcenou vodu. A teďka už by to mělo jít. Mělo by to jít. Ano, jít, už to jde, super. Super, už to běží, ano. Takže my tady máme, ano, teleport, osmička. Tak. Jej. A teďka jsme kde? Schválně, tyjo, kde jsme na mapě? Teďka se to zaseklo. No a jsme někde v klášteře, ano. Aha, oni jsou tady dokonce dveře, které se dají otevřít. Tak, a tady si ještě pobereme to, co... Ten zbytek, co tady je, ale nasadíme si naši zbroj, paladinskou zbroj, která má hodnotu 20 000. Což je asi nejdražší zbroj z téhleté hry, ano. A zkusíme si to tady otevřít. Schválně kam to... A, ono to vede semka, že ano. A tady byli démoni. Jo, přesně tak. Takže tohleto máme. Tak. Ovšem, s Inosovýma slzama si můžeme také nechat posvětit tuhle tu čepel z magické rudy. I když to posvěcení stojí 5 000. Ano, správně, 5 000 to stojí. A já opravdu, ale opravdu nevím, kde na tady tohleto mám vzít peníze. Takže zatím si ten meč asi ani posvětit nenechám, protože... Protože prostě nechci, takže jo, ale my se můžeme podívat na mapu k Jirohradskému ostrovu. Tak, výborně. A už můžeme začít najímat posádku. Takže se prvně teleportujeme do kláštera. Tak, tady... Hey, I heard you spent a long time in the monastery. Co jsi zjistil, vím, kde se... This is our big... Have you talked to Die... What about Gorn? And don't forget, I also know my role. Výborně. Tak, vítej na palubě. Good. Tak.
Kdybych měl hledat kapitána, to vím sám, takže jednoho už máme. Tak, teďka se teleportujeme, ne, do přístavu. Teďka se teleportujeme ke Xardasovi a víte proč? Protože je tady další, kdo koho chci vzít na palubu, a to je Lester. Ano, tak. Zjistil jsem, že se... Tak. Tak, Lestra máme. Teďka uděláme další věc, a to je ta, že já si potřebuju ještě znova posvětit Beliardův dráb. A to čistě jenom proto, že potřebuju, aby měl větší zranění. Takže takhle ho mám podle vůbecná. Hrubá skřetí sekera. Jo, takže my se ještě uzdravíme. Jo, ten elixir hojivé síly, toho tady máme celkem dost. Tak. A pokračujeme dále. Ano. Jdeme tady do Xardasové věže. Ale nejdeme přímo tam k němu, protože ten tam má mimo momentálně nějakého démona, či co to tam má. Takže tam my nejdeme vůbec. Místo toho jdeme úplně nahoru, protože tady k nahoře je zbraň, která se jmenuje Beliardův, ne Beliardův, co to jmenuje, Beliardův dráb už máme, myslím, že ona zbraň. My ho jenom chceme upravit, ano, zdraví minus 15, ale teďka by už měl být silnější, no tak jako to zase jako o moc silnější není, jako ze 103 na 106, oh, to se nám teda zvýšila síla. Zranění, šance na extra zranění. No, to je jedno. Stejně ho budeme používat jenom tak zřídka. Většinou je doma ne zase démon. Já nechci démona. Já se teleportuju radši do přístavu. A ještě se potom znova teleportuju do kláštera, protože si potřebuji ještě koupit nějaké svíčky. Tak, Lares. Nechtěl bys opustit tenhle stro. Takže jo, vím, že... Tak, tohle to máme. Takže máme už kolik? 3 lidi. Tak, teďka zandeme za Diegem. To bude další člověk, kterého přijmeme na palubu. Já to asi stopnu a uvidím se rovnou u Diega. Takže už jsme tady u Diega. Odcházím z Korinisu. Tak, nechceš jít taky? Jo, výborně. Tak, Diego, ten se jde jenom teda připravit. Později vlastně, když odplujem, tak všech, ne přímo všichni hrdinové, já mám pocit, že Diego a tady ti naši přátelé, ti, co tady byli, tak ti všichni budou v tomhletom. Jak se tomu nadává? Taky v Gothic 3, ale tu už natáčet nebudu, protože na to už tohleto, to už jsem moc nehrál, ona by si ani moc nenadchla, nevím proč, někoho třeba bavila nejvíc, ale mě ani moc ne. Takže bohužel Gothic 3 se už nedočkáte. Tak, co tady máme dál? Dál už tady asi nemáme nic. Tak, komu dál? Dál půjdeme k Jackovi, přístavnímu tomuhle tomu. No, prostě, teďka tyho se nedokážu pořádně vyjádřit. Prostě někomu, komu předtím patřil přístav, ale teďka už mu nepatří, jelikož ho osídlili banditi. Tak, Jack. Tak, co tady děláš? Blablabla. Takže my teda se vypravíme k tomu přístavu a tam povraždíme všechny bandity. Takže už jsme u přístavu a vrhneme se na to. Teda aspoň se pokusíme. Jasný. Ještě posledního.
Takže všechny jsme to udělali. Netrvalo to ani chvilku. Tak. Všechny tu okradem. A teďka jdem říct Jackovi, že jeho maják už nestřelují, na jeho majáku už nejsou piráti. Takže ano, už jsme u Jacka. Ti banditi. Mhm. Tak, nechtěl by se svrátit na moře. Potřebuju. I need shiver me tip. Who knows? Tak. Výborně. Not a bad idea, matey. Harad the blacksmith has an apprentice called Bra. I'd like to entrust my lighthouse to him. Jo. Go talk. Tak, výborně. Takže už máme komu svěřit tohleto. Maják. I heard Jack is bla. Tak, výborně, tohle to máme vyřízený. Teďka jenom ještě, abychom řekli Jackovi. Doufám, že nám Jack nikam neutek, ale ještě si najmeme Vatrase. Hey, you. Vím, kde jsou nepřátelé. Tak. Výborně. Ti draci. Jo. Tak, tohle to už mám vyřízený. Teďka jenom ještě říct Jackovi. Votem. To doufám, že na něho tady někde narazím. Jestli nenarazím, tak už bude. Ale já bych řekl, že on už asi bude na tomhle tom. Že buď on bude v přístavu, nebo tam nebude. Čekat, jak to tady je. Ze starého námořníka Jacka. Mhm. Tak, bez posádky se nikam nejede. Takže my se uvidíme ještě zpátky na majáku. Takže už jsme tady. Hey, you. A už můžeme říct Jackovi. Do you still need? Mhm, buď mým kapitánem. I've sailed. I know nothing. I shall. Tak. So, wait for me. If you... Výborně, takže Jacka už máme a my se teďka uvidíme na Onarově farmě, kde naverbujeme poslední lidi. Takže už jsme na Onarově farmě a... Ah, it's good. What's up? Tak. I found this... Výborně. Co se stalo? Ještě raní. Počkat. Nenapadá tě. Bla. Koho bychom najmout do posádky. Tak. Plazí se se mnou. Tak si ji vyzbali. Tak šup. Hey, you. Tak Gorne, ty popluješ taky se mnou. Tak. Popluj se mnou, tak výborně. Takže to máme dva poslední lidi a teďka už bychom mohli... mít všechno, to co potřebujeme. K doplavení. Tak počkat, k lodi se dostaneme tadyma. Ano, mimochodem, jelikož jsme v páté kapitole, tak jsou tady všude rozmístěný skřetí armády. Ano, úplně všude. Prostě když jdete normálně po cestě, tak tady normálně narážíte. Místo pátračů jsou tady prostě skřetí, že jo? Heleme se. Tady jsou všichni ti, co jsem si tady zavolal. A... No. Tak bych se dostal na loď. No. Co pak mi věříš? Tak then you yes sir. I hear understood. Tak. Výborně. Tak, my bychom co teďka? Teďka už jenom jít a někam se jít vyspat, ne? Ty jo, zajímavá loď. Tady jsem si nikdy ještě takhle dopodrobna neprohlídl. Mhm,
Tady bude mít určitě Milton svůj koutek. Ale my se potřebujeme dostat do toho našeho. Do toho našeho bejváku. Tak. No tyjo, to je sice úžasný, ale já furt nemůžu najít tyjo, kam mám jít. Jo, vlastně, ještě tam, ještě vejš musíme jít. Ještě výše. Ano. Tak. Tohleto loď ještě asi nějak řídit nemůžem. Ale myslím si, že někde. I'll never get this open without the right key. Ale my nemáme klíč, no, to je úžasné. A co teď? Teďka asi nic, no. Můžeme se tady sice prospat. Ale ještě jsem, tyjo, já musím prostě nějak přijít, tyjo, jak můžu vůbec vyplout. Já už jsem všechno zapomněl. Dopodrobna úplně vše. Tak musím teďka ještě jít asi zpátky a říct té posádce, aby se nalodili. Jak nevím. Tak. Jack. Dobrá, tak klíč, ano, klíč od kapitánské kajuty, ano, všichni, koho jsme si tady přivolali, jdou, všichni naši přátelé, plus ještě nějací, ti, co tady byli předtím, a my už se prostě jdeme prospat. Tady by potom měl být nějaký film, jak připlouváme, nebo ne nějaký film, prostě nějaký takový ten snímek, který se mě tady nikdy pořádně nesobrazujou. Takže uvidím, jestli ho tam dám, nebo ne. Protože jestli ho vůbec najdu, ano, nahrává se. Takže uvidíme. Tak, ano. Ano, takže už jsme v Jirohradských síní. Kapitola 6. Jste si nemyslel, že jsem se nevybavil, tak jsem si ještě v offscreenu dokoupil nějaké svitky. Ano, přesně řečeno tady tyhle ty a ty zbytky už jsem potom prodal. A já bych se tady teda s vámi chtěl rozloučit, mějte se krásně a nazdar!